Ahoj, vítejte v mém manuálu o Pistons módu. Takže začneme, co to Pistons je. Pistons mod vám dává vlastně pistonsy a to jsou takové hydraulické věcičky. Vidíte, kliknete na to, ono vám to takhle posune a posune vám to i blok. A vyrábí se z železa a redstoneu, sem dáte takhle železo, sem dáte jeden redstone a máte piston. Tak. Písek má tu vlastnost, že skáče, vidíte, otevře, zmáčkneme páčku a písek vyskočí. Tak, k čemu se to dá třeba využít, našel jsem super vychytávku, takže je tady láva, nemůžeme přejít, co budeme dělat? Ale máme Pistons mod, ten nás určitě zachrání. Zmáčkneme páčku, vylítne písek. Hurá, můžeme přejít. Tak, co tu máme dál? Dále tu máme moji tajnou komoru. Jo, ještě vám ukážu, jak to funguje. Takže zmáčknete páčku a tím vlastně dáte pistonci, vlastně dáte nahoru, ukážu, když zmáčknete páčku. Zmáčkneme páčku, pistonci jsou nahoru, vystřelí písek a písek se vám tam dá jako cestička přes lávu. Tak, pak tu máme tajný vchod přes knihovničku, takže otevřeme to. Ano, pistonci, otevřeme to a máme tady můj tajný počítač, ve kterém mám tajné věci. A tady mám na to další knoflík, který to zabírá. Tak. A jak to funguje? No, otevřeme páčku, který zase 3 pistonci takhle, který se otevřou a vlastně není to páčka, ale čudlík, tím pádem se pistonci vrátí na své místo. Speciál, to je vlastnost čudlíku. Pak tu máme vodopády, lávový a vodní. Dívejte, otevřeme páčku. Pistonci se otevřou. Asi vám nemusím ukazovat, jak to. Zase tam mám ty redstony. A rozlejeme vlastně vodopády, lávový a vodní. Ten lávový se docela loudá. Když to zase to zavřeme, tak vodní zmizí rychle, ale lávový bude mizet zase déle. Je to dobrý, když si chcete třeba v noci něco osvětlit, tak si to takhle tou lávou můžete osvětlit. Pak tu máme samostavící most. Vlastně pistonci dokážou až 15 kostiček jakože oddělat, nebo jakože posunout a 16 už tam zůstane. A tohle je můj samostavící most. Podívejte, zničím třeba kostičku, tady zničím kostičku. A okamžitě se to postaví. Tak vidíte, zničil jsem víc kostiček. Možná bude trvat díl, než se to postaví. Je to vždycky o náhodě, jak se to tamto. No vidíte, tak se nám to postaví. A jak to vlastně funguje? Funguje to tak, že tu mám opakovač. Kdyby nevěděl někdo, jak se strojí opakovač, tak se strojí se takhle. Tady máme kostičku, takhle máme redstone, tady máme žárovičku, zase máme redstone, kostičku, žárovičku a takhle jich máme 5. Ukážu vám to, ať to můžete sestrojit. Takhle to vypadá. Můžete si již tak stopnout video a přesně si to tady na to nakonstruovat u sebe. Tak a tady takhle vlákno redstoneu je k tomu, to znamená, že tohle vlastně pořád pracuje. Vidíme, zrušíme kost a tady máme
ten ještě cobblestone generátor, ten už tam mám taky návod, jak se dělá. Tady je taková přenosná verze, tady máme vodu a tady takhle lávu. A vidíme vlastně, odděláme kostičku, udělá se nový cobblestone a náš piston ho dá dál, posune dál. Tak. A jak funguje tady ta stavba mostu? Zase tu máme dva pistony, ke kterým vedou zase vlákna redstoneu. A vidíte, poškodíme most. Cobblestone nový se vytvoří a piston posune to dál. Takže, jak vidíte, žádný problém. Je to opravdu dobrý, třeba je to dobrý na creepera. Když vám tady bouchne creeper, tak se vám to tady postaví samotný. Nebo ukážu vám, co se stane s TNTčkem třeba. Nebo jako co se stane, když odbouchnu svůj most. Odbouchnu TNTčkem. Bum. Za chvíli se nám postaví novej. Tak tohle je geniální Pistons mod. Určitě vám tam dám i link na stažení Pistons modu na mých stránkách www.minecraft.websnadno.eu a no, doufám, že vám mé manuály o Pistonsu pomohly a budu se na vás těšit u dalšího manuálu a u dalšího manuálu bych mohl třeba vyzkoušet nějaký další mod. Je to vlastně teď série modů. Dělal jsem sérii texture packu, sérii různých návodů a teď budu dělat asi sérii modů, protože už se mi ty módy začínají hromadit. Příště bych vám mohl třeba ukázat takovejhle mod, kterým píšu vlastně do konzole a do chatu a tím různě měním, můžu třeba lítat a tak. No a to je asi všechno. Aspoň vidíte, jak je Piston mod dobrý. Kolik užitečných věcí se z toho dá udělat. Tak budu se na vás těšit u dalšího manuálu. Čau.